Takže čus lidi, já jsem Freevec a dneska vás vezmu sebou na brněnskou kometu proti pražské Spartě. Vidíte, jsem jistě vybavený šálou z roku 2012, stále ju nosím, protože už je to moje 13. sezóna a vidíte staré logo samozřejmě ještě. No a samozřejmě k tomu patří dres Čiliaka, ještě když za nás hrál. Je teda obrovský, tak protože já jsem obrovský, ale je mě ještě větší, asi o dvě čísla. No nic, jdeme na stadion. Jsme tu? Čekáme. Jsme tu. Narváno jak svíňa. Tak ho zatím ještě ne. A máme tady dáme, jo? Jak dneska ty budeš? Já si tak vyhrám 4-2. 4-2? OK, uvidíme. A už tady máme chlapce v pruhovaným pyžamu. A ještě máme, ty vole, 48 minut do začátku zápasu. A už jsou tady naši. A doufám, že vyhrajeme dneska, kurva. No jo. Soutěž o auto. Začala druhá třetina. Hra! Hra! Ojojojoj. Ještě! A jej, jole!
to nikdo dotačil. Jaží, tady on vám tleská. To je konec druhé třetiny. Píči. 1-1. 1-1. Jdeme na třetí třetinu. Třetí třetina, dvě minuty 54 do konce. A to, že bude prodloužení, uvidíme. Tak už no, dělčo. Budou nájezdy, dámy panové, nájezdy. Dejte like!